Dneska mě Alkan bude učit hrát Fortnite. Zapl jsem pizza, ketchup, ananas, ne! Já mám rád ananas na pizze! To byl bot, kámo. Tak výhle nicknamey mají boti. Ne, tady jsou boti! Tady dole je možná týpek a tam možná bot. A to bot asi, jo, počkej. Je to, vypadá jak já, hraje jak já, takže možná to je bot. Nazdar všichni, já jsem Arisbak, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu sice nebudeme hrát Warzone, ale rozhodně se máte na co těšit. Protože Alkan si řekl, že mi naučí hrát Fortnite a dneska uvidíte, jak to se mnou zvládal. Dole v popisku videa budete mít odkaz na můj merch, tak se nezapomeňte podívat a taky tam najdete odkaz na Alkanův kanál. Taky dolů do komentářů nezapomeňte napsat, jestli byste chtěli pokračování. Užívejte dnešní video. Tak pojďte to naučit, konečně pořádný okay. Battle Royale. Kámo, když nevyjde Call of Duty, tak přesedlávám na Fortnite. K tobě. Budu konkurence. To jsem zvědavej. Hele, jdeme sem, marknu sem to, máš to červený na mapě, jo? A jak máš třeba napsaný Verdansk, úplně v obrovským, ne, tam to nemáš Verdansk, to byla celá mapa, to nevadí. Počkej, já nevidím, M-ko, jo, vidím, jsi... Battleground, jo, aha, ty vole, ty jsi skočil. Ty jsi strašně to, no ježiš, tak ty jsi strašný battle royalista. Kam já jsem daleko, já vezmu nějaký auto, nějaký, pohoda, jak tomu říkáš, genčko. Jo. Hele. Jeden mínus, Batman mínus. Batman mínus, máš to budou koli, kámo. Tam jsou dva, jo? Počkej, já to mám auto, kámo, jsou. Z jednoho seriálu. Jo, tak vem auto ze seriálu a pojď ke mně. A pistolu tu mám. Jedu! Jo, tady je týpek, kámo, já zničím. Ježiš, já zničím jak nic, pojď se, můžu. Jak, vystupu z auta, au! Ečko. To nejde! Jo, dostaň se ke mně. Musíš to podešet. Au, já mám pistolu. Ah, utíkám. Jak se utopím? Huh? Utopím teda, neutopím. Dobrý. Aha, ty vole, ty mě hrozně jdou, kámo. Ale já nahusal, ale nevíde bílce. Zvedli. 24. Kámo, nic zvedli, no tak kámo, já ho noknul. Budu asi potřebovat, kámo. Dobrá práce. Zapl jsem pizza, ketchup, ananas, ne! Já mám rád ananas na pizze. Utíkám. Tak to byl bot, kámo. Tak výhle nicknamey mají boti. Ne, tady jsou boti. Co je? DMR-ku asi nechci, kámo. To chceš, kámo, to je dobrý, to je nejlepší zbraň do Zero Buildu. A místo čeho? To vezmu místo ARka. Okay, jo, to je SMGčko, se vyhodil. To je místo ARka, vyhodí SMGčko, okej. Tady bude takový upgrade bench dole a tam si můžeme udělat zbraně podle sebe. Na to se podíváš a normálně si můžeš prostě na zbraň dát termální skoup a tak. Třeba na to DMR-ko. Jo, jestli chceš, tak já ti to tam dám, nebo ty nastav tady si je to. Bench. Hele, je to jednoduchý. Přátelé, Warzone jsou taková mateřská hra všech attachmentů, takže jestli tím, tady ti nebudu nic říkat, co se týká attachmentů, ty musíš vědět všechno. Kámo, já nemám goldíky, ale... To nevadí, tady je znič. Jo, aha, to můžu... Aha, to je dobrý. Tady potom vem ten barel, ten je dobrý. Barel? Jaký barel? Jo, tenhle. I máš Markley. To je barel? To je barel. Jo, barel, já to vezmu místo miníku, nebo jak tomu říkáš. Jo, miníček. Miníku. Přesně tak. Hele, DMR-ko a dám si tam, jaký si tam dám skoup, kámo, ten poslední? Ale já mám nejradši, jo, termal, ten 2.1, ten je za mě nejlepší. Jo, buj a ostatní věci jsou na DMR-ku zbyteční až na zásobník, tam si dávám rychlej většinou. Ale ty ostatní věci, underbarrel a jo, muzzle break je jedno. A mám si dát ještě na něco jiného, asi mám všechno v pohodě. Speed grip si reálně můžeš dát. Speed grip, počkej, to tady vidím, angled, vertical, počkej. Laser. Speed grip, mám to! Počkej, ne, místo ty laseru. To máš na jo, SMGčku, jo. To nechceš. Počkej, tak na DMR-ku si to dám. Jo, ty si musíš přehodit jo, na DMR-ko. Ježiš, to je easy, kámo, ježiš. Jo, rozumíš tomu, ne? Ty vole, kámo, jaký mám ADS-ko? A shiftem jsem si to vypnu, vždycky. Jo, vypneš, to je dobrý docela. To je dobrý skup, kámo. Kámo, já mám 237 FPS a mám to i na monitoru. Au. 112. Crack, 64. Ty vole, kámo. Damage. Kámo, to kope jak debil, tu DMR-ko. Tady. 59. Kámo, on tady úplně lítaj. 59. Ty vole, kámo, dává málo, on dává. Já se toho shielduju. No, to vyshielduj se. Mám shopping power. Tohle. Jo. Kamu, já ho netre... 59 crack! Nice. Pojď ke mně. Já dám tohle a pojedem autem na ně, jo? Pojď. Beru SMGčko. Pojď, jo, jdeme! A jdem na ně. Oni utíkají. Oni zdraj. Dáme jim z high groundu. Tady z high groundu, jo? Oni jsou dole. Vystup. Vystupu. Já nevidím. Oni jsou tady. Jo, dole. 69. Oni najtačí zóna, pohoda. Dole, to 50! To je bot. Aha, NPCčko najatý. Najatý NPC. Co to bylo? Ten žlutej, to žlutej, 64. To je
Dobře, střílej toho druhýho, já jdu na žlutýho. 60 crack! Au, ty vole! Au, jsem crack! To nevadí, jsem v pohodě. Já se champagne showeruju. Jsou dead všichni, pojď. Kolko. Ta lama za náma. Tady. Jo, vidím. Střílej, to je nejlepší ta voda na to. Já jsem nedal hit. Dead, all good. Nič to, tady, na Marku jsou dva. Do zóny, zóna, pojď. A máš tu miníčka dole. Já jdu miníčku, jo. Au. Ty vole, mi dává petelice, míníčku se. Aha, nemůžu se míníčkovat v zóně. Můžeš, ale můžeš jako něco i tank tejknout. Oh! Kámo. On mě tak zničil! On mi snipenul! Nevadí, all good. Kámo, ten nás zničili. Co dělám? Co? Já Marko, tam budem padat. Já zase, jsem zrovna něco mačkal, kámo, říkám, co? Jsou tu lidi, jo? No a co, jak je zničím, kámo? Mají tryhard, ty. Ježiš, já tady nemůžu chodit, když otvírám bedínky. Tady se fajtí. Musíme pušovat, tak se to mám naučit, když nepušu. Pome. Vem si tuhle, to je automatická brokovnice, jakr. Ten je mega dobrý. Tak zabiju. Na close, face to face. Face to face. To je moje. Au. Dostal tam dostal. On dostal granát ze štětky. Dozad. Skočí mě, on mě skočí, kámo, budám brokovnicu. Mě neskočí, on má strach. Na. Au. Střílím. Ježišmar. Nice, a tam ten má 30 right. Má 30 HPček. ARkem musíš, ARkem. Střílím ARkem. Já nevidím, ale. Vem si miníčka, on bude nad tebou. On je na kous. On mě pušnul. Aj, dopadá sem randál lidí, jo. Tak kam jdem, musíme spolu spadnout. Já jdu sem. Mám tady u sebe. Já tě nevidím. Dostal, 73. Počkej, vydrž, nepikuj. Nice! A ještě dozad někdo střílel. Počkej, tady další. Jo. Zabíjej. Tady dole je možná týpek, a to je možná bot. A to bot asi, jo. Počkej. Je to, no vypadá jak já, hraje jak já, takže možná to je bot. Asi budeš moje návnada, budeš první. Jo, jdu. Jsou tam někde, tamhle. Mám snipu, sleduj to. 140, jdu na něj, bacha. Co to? Nice, dead z druhé strany. Já jdu do zóny. Ta zóna nedává asi moc, ne? Po jednom, to je v pohodě. Bacha nahoře, jo? 65 tady. Koukal tě, chce tě. Já ho zničím, já mám snipu, kámo. Oh, on je zpravo. 68. Jde pryč, jde do zóny. Jo, úre budu. 61. Jo? 65 nok. Tady musíme tam jít. Musíme. Du. Má jedno. Běž na něj. Bacha, tam je další tým, běž zpátky, běž. Aha, tak to jsem mrtv, to jsem dead, kámo. Už tě jdou hrozně. Ty kráso. Mám tu týpky, jdu je zabít. Dobře, nechám tě. Co to je za granáty? Ne, to otvíráš vteřinu jenom. Já ho kreknul nebo co? To neotvíráš, no. Otvíráš tu vteřinu. Ježiš, má jedno, co si myslíš, vole? Au! Jo. Promiň! Au! Máš oba? Ne. Já nemůžu nabíjat a nabíjet! Kdo další? Nice, dobře, hele, mám pro tebe úplně nejlepší zbraň. Au! Kde je? Mark? Ježíš Maria, ani nepotřebuju ti Markova, protože zničím všechny kam. Au, tady další, tady Mark. Kde? Nahoře, nade mnou. Kam? Kámo. To bude dlouhý. Zničil Alkana a já jsem měl víc killů než ty tuhle hru. Ach. Když jsi zabil dva boty. To nebyly boti, to byl ten Griffin, nebo jak se jmenuje z toho seriálu. No to je jasný bot, kámo. A kámo, a ten druhý vůbec. Kámo, tam skákali a poje pčalovali mě, jsem utíkal všechno. Já potřebuji zbraň hlavně, kámo, jak ho zabíjet. Na. Jo, dobré. Au. Ty debílku. Kde? 90. Má DM, tak se vám. To je Anisek. Kámo, jo. Dodělej ho, dej mu take DL. Já nemám take DL. A je tu slide cancelování, to ty furt říkáš. Není. Tady slide jumpování, tady není slide cancelování. Je, no mě, když znova slide jde to cancelnout. No a jak ho cancelneš? No znova zmášneš CTRL? Jo, jakoby jo, no. Jakoby. To je strašně dobrý.
Když... Tamhle se rebootli. Koukej, koukej, jo. Koukej, koukej na mě. Hele, koukej, slide cancel, jo. Hodně dobrý, kámo, why? Normálně děláš. Vidíš to? Jo, jsi hodně dobrý. Kde jsou ty týpci? Tady. Mám benzínce. Au, ježiš, ty trapáku. Má jedno. To seš ty, kámo, to seš ty. Ježiš, vůbec netušil, co se děje, kámo. Dedede. Co? Já myslím, že někdo dedede. Ne, já si zpívám. Jako další tým. Tady nikdo není, kámo, už bych měl ve Warzone 20 bombu. No hlavně tam je 150 lidí, tady jenom 100. 100 lidí tam je. Tady. 100 lidí tam je, kámo. Oni to změnili, jo. Oni to změnili. Dávno. 50, 111. 50. Ty vole, mě droplo OBSko. 59, ne, OBSko ne. To nevadí, já to nahrávám. I ta... Ona spušuje? Ne, nepušuje. 59. Když bude pušovat, tak řekni, jo? Za strmem, jo, nebude pušovat, kámo. To jsou nějaký boti. A kde jsou ty týpce? Jsi někde fajtí? Tak jde, pojď, pojď. 3, 2, 1. Skáču. Na hlavu. Skáču na hlavu, neboj se, mám brokovnicu. Ježiš, jsou špatný. Crack. Co to bylo? Já ho nemůžu trefit, kámo. Jaký ne. Tady, za mnou, tady. Neee, holka mě zabila. To je Afrodita, bojíně krásy a lásky. Vypadala tak. A půbavnosti. Hodně půbavná. Počkej. On tě pušuje? Jo. Další jedna hoře! Neee. Tady někdo střílí, kámo. No to jsem já. Má jedno! Co to bylo? Kde je druhej? Nevíš? Já jsem viděl jednoho jenom. Já jsem fightil totiž toho druhého, jo, on je tamhle. Dead. Mám 20 HP. Dobrý. Jo, ty to vidíš asi. Jo, vidíš. Jo. Aha! Tady. Někdo mě hrozně střílí a pušil nás. Jo. Zabijem je. Dobrý, to jsou boti. Ne, nejsou. Nejsou, jich mi dává bo... Tady, jedno, já jsem ho... Nice. Kámo! U mě. Jo, nevidím. Běž pryč, ať na ní vidím. Dobrý, jde. A ježišmarja, jsou špatný, kámo. Korunkář. Jo, jsou tady. Vlevo. Počkej, já se dávám ty to. Pík. Dostal. Mám high ground, nice. Je, mám ho tady, tak to jsem dead. No. Dostal tenhle za 60. Kolik? 60. Ježišmarja. To byli Češi. Jo! Já si srandu. Ne, kámo, jsem měl radost. Jakou měl radost? Kámo, co to je za zvuky? Mám normálně strach. Tak z Half-Life'u. Co to je za zvuk, kámo? Mám z toho normálně depku. Jo, já vím, co to je. Otvírá se ten... Bunker. Bunker, no. Tak oni jsou za mnou v tom případě. Ne, on se otvírá automaticky vždycky. Jo, kámo. Taky jsem říkal, že to je úplně stresující zvuk. Kámo, to je jak nějaký ufouní, když na tebe nalítá. Fáj, vole. No, na ostrově. Jdu tam. Ty jsi ho noknul 200 metrů. Jo. Jak jsi ho mohl noknout na 200 metrů? No tak mám DMR-ko, ne? Si děláš si... A jak to... A kde je? Napravo, nalevo? Nahoře. No aha, dobrý. Oni se zvedli. Týpek! Typ, co tady je? Tak to jsem neviděl, kámo! Co to je za čupiče? Oni byli u rebootu! To je bot, tam vzadu. Ty krásu, tak teď jsi normálně zachránil život botovi. Protože ty jsi mě vystrašil. Ne, ty jsi mi ho vyžral ještě k tomu, no tak to je end s tebou. Kámo, to byl najťák, ten movement, strafoval doprava. Pojď, tady je, 80, pojď, dej mu, já jsem dole, vidíš ho. Vidíš ho, on je taky dole, vidíš ho. Ježišma, nice. A tady je chábr. Tady nahoře. Já zničím, ale, player. Já nevidím. 80. Jdu, běžím. What he's doing? 80. Jo, to netrefím. Skočíme za ním, aha. Ne. Ty kráso, tak ty jsi střelec. Ty jsi střelec, kámo, tady se nevím. Já jsem chtěl dát padák, vole! No, tohle není jak... Fakt jo? Kámo, nahoře. Vystup. Pojď ho zničit! To je on, to je to solo. To je úplně dostal. Trouba, kámo. 60. Dead? Proč nás střílel? Tady je. Bim. Viděl jsem tam někoho, a to není on. 61. To je někdo jiný. To je ufoun. No ne, není. Už je u mě. Tam. To nevidím. Ty vole. Ty dostáš zprav. 56. Dostal Randall. On je nade mnou. Pojď ho. 200, knock.
Dostal. Knock. Ty krásu, to seš ty. Dávám si biga. 82. Jdu ti pomoct. Má right hand peak. Teď co? Že jsem v prdeli. Já ho zabiju. Tady je, jde na mě, jde mě dodělat. Toho živýho, ne toho mrtvýho. A teď já ho střílím, teď jsem mu kreknul. Rychle bych pro kartu. A kde je karta? To byl někdo jiný. Mám zbraň, mám DMR-ko a lékárničku. Jdu, potřebujem ty slurpy. Ty vole, střílí mě, nebo se mi to zdá? Ne, zdá se ti, to je tady někde. Ty vole. Like, předávám. Viděl jsem ho. Já si dávám tohle. 100! Dobrý, tady je bot. To budou boti. Jaha, ježišmarja, tak to nechci trihardit, jo. Ale jeden hráč ještě tady bude. Ale odkud? Jo, od tebe. Tamhle, to je hráč, jo. To je Dortík CZ. Dostal 61. Počkej. Jo. Dávám si healy. Dead a byl to hráč, no, hezky. Hej, dobrý. Reálně s tím DMRkem dávej, protože s tím dokážeš napáchat škodu. Au! Záda! To je Dortík CZ. To je ten bot z Big Bang. 83! Já si trénuju komps na tom. Ježíš Maria, bote! Jakože bot je špatný hráč, že jo, tak v Call of Duty. To je Co to bylo? Nad náma. 46. Nice. O, ty vole, ty mě najebal. Dávám se Riz. Yellow. Rizu. Aha. Dead. Nice day. Tady máš, pojď sem. Lidi. Já nemám to SMG ammo, to nevadí, já je zničím. Střílím auto. Dostal paritu, nabijím. Oni co dělají tam, oni hrají nějakou challenge, ne? Nevím, ale oni házeli shook baby, tak to byli z tvýho lobíčka. Haha. Podívej se pod sebe, jak se ta zbraň jmenuje. Oni ji pojmenovali po mně. Zeus. Co? Ne. Olka. Ne, to máš na... Ne, pojmenovali, to tam máš napsaný, vole, jako v CSku. Ne, opravdu. A proč by to pojmenovali po... Co? A proč se jmenuje Alkanz? No, jakože to je moje AR-ko. Co? No. A pro... Ale na to si dost... Na to si malej, kámo. Nevěřím. Cože? To není no, nemáš ani milion sedů odběratelů. Ani milion odběratelů, však kámo, žijem v zemi, kde sotva má milion lidí internet. To není pravda, to bylo před 10 lety. To nedali kvůli tobě, podle mě, nebo jo? Fakt. Jo, jako CZSK content creator vypojmenovali takhle zbraň. Tak to je cool, kámo, tak začnu hrát Fortnite, stačí být malý a být po tobě něco pojmenovali ve hře, to je cool. Hej, tak ty jsi strašně toxický. To není toxický, to je upřímný, to je reality check. Hej, kámo, tady nikdo... Ono se to jmenuje jako já, protože jsem si to upravil, tu zbraň. Já vím. Jako attachmenty. Já vím, že mě tady bejtíš, protože si s tebe dělám srandu, že jo? Ty vole, tady jsou, kámo. Tamhle jsou, jo, pojď. Ne, proč upozorněš, mě tam potřebujeme zrotejtit. A oni ví, odkud střílím, tady jsou pingy na minimapě. Ne, to nevidí na minimapě, ale tak to poznáš podle zvuku. Já jsem nic neslyšel. No, protože ty jsi starý už. 10 hráčů. Můžeš? Počkej. Tady, 3, 2, 1. Ne. Ty. Ale já neslyším. Pojď venku. Zprava. Jdu na něj. Já si musím dát shieldy. Dávám si sprchu. Dělej, pojď ty shieldy. Do. Jeden, to jsou najťáci. Vidím ho. Kámo, já když vystřelím, tak neslyším. Vidím, počkej, já mám high ground, on to neví, já ho zničím. Já mu to zhydratuju, já ho hydratuju. Dostal do hlavy, boom, taky dostal. Crack, 48, 24, hydratuju. Jo, tady máš, rozjíba. To byl neskutečný snipe. Tady je. Další, to je úplně jiný tým, ale. Jsou nahoře, se fightí, třetí party. Jo, počkej. Nice, musíme tam, dělej. Nahoru. Dofightili se. No já bych běžel, kdyby ta hra měla staminu. Dofajtili se, to je 2v2. Dává si Riz. 71, snipey. Crack, 60. 60, 143. Crack, nice. Marksman specialist. Za stromem, ne? Jo, vlevo byl. Utek. Snipey, pozor, snipey. Jo. On je mrtvej. O, 72. Nice, já tam jdu takhle, jo? Jo, běž, já běžím pomalinky. 120. Kámo, mě se nenabíjí stamina. Pojď. Kde jsou? On mi. Neumírej hlavně. Jsou dobří. Potřebuju tě. Oni o mě neví. Čekno. Oni mě, protože mají right hand píky. Co to je right hand píky? Jsou tady oba, jo?
No tak teď už o tobě to prvý. Ale prdlajs. 120, knock, knock, knock. Tak to běže, pušuju. Tady, pojď. 22. Střílej, běží. Bombe. Bombe, Victory Royale. Ježišmarja. Doufám, že to byl Dortik.cz, kámo. Nice, to se mi líbilo, kámo. Ježiš, kámo, dobrá, já jsem to tam rozbil, vidíš, a ty nebourej tu stěnu, no, jsem to zničil, kámo, knochnu zot. Jo, reálně, ty jsi mi ho odebřel. No, vidíš to, vidíš proto, vidíš, musíš mít vlastní hlavu, ježiš. Já ho úplně zhydratoval tím papírem. Kámo, mám Victory Crown.